tak líbilo se mi hodně. Vlastně v pondělí odpoledne jsme přiletěli, zvedl nás jeden borec z realizačního týmu. Potom nás odvezl na centrum tréninkové, kde byla vlastně i ubytovna, kde mě ubytovali. Co se týče lidí tam, tak byli hodní. Ptali se mě, jak se mám každý den skoro, jak se mi tam líbí. A co se týče ubytování, tak jídlo bylo super, lidi tam byli super, to tak všechno. Tak dorozumíval jsem se anglicky. Základní věci jsem některé rozuměl v němčině. A co se týče těžší věcí, tak mi kluci většinou vysvětlili, co se má dělat. Tak vlastně skoro na každý trénink se díval trenér A týmu Jürgen Klopp. Potom vlastně jsme se mohli dívat na trénink Ačka, který měl hned v areál, jakože svůj areál měl, a ten byl hned vedle našeho tréninkového centra. A vlastně potom až na zápase, třeba například jsem hrál s Jakubem Blaštikovským, s Kehlem a s Bendlerem. Tak hrál se mi dobře, byl to výborný zápas. Pochytil jsem hodně zkušeností ze hry. Dozvěděl jsem se, jaká je úroveň světového fotbalu. Střídal jsem kolem 70. minuty. Vyhráli jsme 4-2. A co se týče Ajaxu, tak hrál výborný kombinační fotbal. Po zemi všechno na málo doteků. Byl to jakože vynikající zápas. Takže já to hodnotím kladně, byl to týden plný zkušeností. No tak doufám, že jsem tam zaujal a uvidíme, jak to bude pokračovat.